Servus a vítejte. Minulá epizoda se sice jmenovala Dark Souls je blízko, ale nikdy nebylo tak daleko jako právě teď. Počkejte si. Já vím, že tohle může být trošku frustrující, ale ta kára je boží. Kdo je tady borec? No? Přesně tak. Jdeme dál. Musel jsem si trošku pohonit ego. Omlouvám se za to na začátek, ale kurva jsem šťastný jako blecha. A do píči, co to Hejmo. What? Aha. Už je mi to jasný. Ne, není mi to jasný. Jo, počkat, moment. A1. Takže kára. Tyva, teďko nevím, jestli... No, mohl bych to zkusit nějakým způsobem. Dejme tomu... Takhle třeba. Takže to bude potřeba jenom... Tady bude jenom... Potom prostě nějakým způsobem tam doskočit. Nic jinýho. Tak, tady dáme zase trojúhelníčky. Proč se to svažuje? To je z prostého důvodu. Aby to samozřejmě takhle všechno navazovalo. Jasný? Tak, tady zase dáme. Jasný. A teď ještě takhle. Takhle. A teď samozřejmě nesmíme zapomenout trošku větší oporu. Tak, a jdem. Kurva do píči! No nic, ještě jednou. Vystužíme tady ještě víc. Samozřejmě to byl jenom první pokus, OK? Taková první vlaštovka. No tak pojď dolů, ty prchante! OK, tady je to jedno, protože... Ale máme 18 000 a ještě máme... Kurva, do píči, ty vole. Začínám se bát o svůj krk. Takže takhle, tohle teda dáme do prdele. Tak, tohle taky dáme do prdele. Protože tady máme... Ono to nevyskočí takhle nahoru vysoko do pič. Počkat, já potřebuji... Tady potřebuji ještě, jasný. Tak, teď už to bude držet. Ha! Jo, ale skočilo to blbě. Takže, chce to teda ještě jednu tady. Tak. A tohle ne. Tohle to potřebuji. Tak, teď už to bude fungovat. Jsme tam. První třetinka je za náma. Tak, ale kde to prasklo, se potřebuji podívat. Kde to... Počkat, stop! Jo, tady to prasklo. Aha, tak počkat. To chce trošku vystužit ještě... Ještě tady, a tohle to dám do prdele, protože to se neosvědčilo dřevo. Ale do prdele, vypadá to, že už jsem přes budget, ale to vůbec nevadí, protože já jdu teď konce jenom nějakým způsobem zkoušet. OK, tak vystužíme ještě tady tu část, protože ta je asi nejvíce namáhaná. Je tam? No, do prdele, zase na píču. Dobrý, vystužíme to ještě tady a ještě takhle a takhle. Samozřejmě tady si pomůžem trošku. A tady si pomůžem trošku. To píči, teď to je zase moc, kurva. Hej, to je prdeli, to je fakt prdeli. Tak, to dáme takhle. Tohle teda dám do prdele. Ne, to nejde. To chce trošku takhle, to je ono. To je přesně ono.
tak to není přesně ono. Takhle. Ne ono. To bude ono. Ty vole do píči, co to kurva má znamenat? Jo, tady je ten přejezd moc kurva na hovnu. Do píč! Jdi do hajzlu. Tohle musí pryč všechno. Tohle prostě musí všechno pryč. Tak, tady to chce už nějaký lehčí stoupáníčko. Tady další stoupáníčko, tak, tohle bude asi vyhovující, doufejme. Tak, a samozřejmě, že to ještě šoupneme takhle. A zkusíme to ještě tady, když ono to, já to pak budu do píči, aha, tak, takhle, jo, to by mohlo, prdele, já jsem idiot. Ale hovno, tady dřevo, když jsem to tam, a je jedno, nevadí. OK, dobrý, tak úplně celý znova. OK, takže, ale hovno, cestičku, co to už? Tady odsud začít zvedat. Tak, to je ono. Samozřejmě, tady dáme dřívko, tady dáme. Tak, takhle. A jdem. Tečka, takhle. A takhle, tak. To je přesně ten tvar, který potřebuju. Tak, tady to bude. Jasný, tohle to stejně? Stejně je tady nějaký blbý. Tak, počkej, zkusíme to takhle. Tak. Jenže tohle to... Jo, počkat, já jsem idiot. Tak, jsem tam. A kurva. No, biči. Ale už se blížíme k finálnímu tvaru. Tak. Biči, co to bylo, kurva? Co to jako bylo, vole? Počkat, moment. Kruci! No tak! Tyhle, to mi tam stejně nedoskočil. Do prdele! Tak trošku vejš. Trošku vejš jsem řekl, vole, do pi... Tyhle, jsem to posadl. Já jsem to fakt posadl. No, nevadí. Takhle. Tak. OK, tak, teď to bude. Takhle, zkusíme to, jestli to? Tohle by mohlo udržet. Jo, ale zbytek to neudrží. Tak, počkat, tohle nechci, takhle. 17. Jo, ty vole, $78. No, ten by to nechtělo, takže to úplně vhodně. Tak, zkusíme to ještě takhle. Praskne, vole, po každý do píči, co to tam věde, vole. Co to je za posranou, vole? No, to fakt nebude, do píči, tak znova. Ne, znova ne. Co to zkusit takhle? Prdele. No nic, tak to vystužíme tady. Zkusíme, jak si to... No to praskne tady. No to praská tady, protože... Jasný, tady to není vystužený. Tak, teď už to projedem! Piči, ty to zase praskne. Tady ty vole, do prdele! No nic, mrdat. Vystužíme to tady a teď už to projede! Hej vole, to není možný! Já jsem to vystužil úplně všude, ty pi...
nemám prachy. Teď už nemám prachy. To je super, ty vole. Já nemám prachy a vy jste... Jo, tohle dám do prdele a vystužíme to. Já nemám ani tady, vole. Tohle jde do prdele. Vystužíme tohle. A takhle. Jo, to už teď, už to vyjde. Já jenom potřebuji zjistit. Já už vím, co se děje, vole, tady. Já už vím, co se tady, kurva, děje, do píči. Stop! Tady je to moc špatný, vole. Tady je to nahoru. Takhle. To je přesně ono. To je přesně. Zrychli toho, do píči. To je přesně ono. Ne, není to přesně ono. No tak, pojď! Skočíš tam! No tak! Ani hovno, kurva. Ty věděla, ty jsi ze mě sran. Moment. Co to zkusit úplně jinak? A lépe. Tak, tady samozřejmě dáme vystužení. Ale ono tím, že já si to chytnu ještě... Ještě vlastně tady na té straně, což bude úplně super, bych snad teda doufám. Snad doufám, že to bude úplně úžasný. Tak. Jak to vypadá? Ale do píči, tyva, nechci. Za prvý nechci, tyva. Dobrý, tak to jsem trošku dal moc rychle. Tak, počkejte, abych to... Takhle a teď. Tímhle tím způsobem bych to přichytil sem. Pokud bude potřeba. Píči. Pokud bude potřeba. Tak to přichytíme. No, to stejně neudrží, do píči. No nic, tak to zkusíme ještě. Jak jsme na tom s budgetem? Dejte mi prosím budget, děkuju. Tak, piči. Tak, teď už by to... Když tady to si myslím, že je úplně na píču. Ne. Tyba, co tam je za průser, vole? Jo, takhle. Teď to bude držet. Já potřebuji jenom, aby to... Tyba, to stejně praskne, vole. Hej, co je, kurva, do píči tady za průser, ty vole? To jako, já jsem asi úplně blbej, vole, ale já tohleto z nějakého důvodu prostě nechám. Dobrý. Já to chápu. Tak, a teďko. Teďko je tam potřeba... Takhle. Takhle a takhle. Uiii. Jo, no to je fakt strašný, do piči, jo, to je strašný nápor. Tak moment, zkusíme to. Ale do prdele, zpátky, vole. Já jsem chtěl silnici, kurva. Ačkat. To je jedno. Tohle já potřebuji jenom... Jo. Přesně tak, to už je moc. Takže, jdeme takhle. Takhle. A tyhle, v tom se začnu ztrácet, tyhle, jak se to... Asi jo. Ty vole, to není možný, dopí! Hej, moment. Jop. Takže, takhle. Sem. Takhle. Píči, mám tam lano? Mám tam lano. Takže, takhle. Třeba se, i když to je na píču. Mě moc pomůže s tím lanem, ty vole. Jasný, už to chápu. Tak, tady potřebuji. Počkat, ale do píč.
trošku mi bude. Tady potřebuji lano. Tak, teda lano. Tady to potřebuji vystužit. Jo, to je úplně na píču. Tak, ještě tady to vystužíme. Píče! Tak, ještě... Ale do píči, kurva, fix, ty vole! Jako jsem chtěl vyhodit, tak. To se praskne tady, ty píčo, to není možný, vole. Počkat, tohle to dáme do prdele a šoupneme to jenom na železa. Šoupneme to jenom na železa. Do píči. Skoro ale. Už se blížím. Tohle, ale... Ne, tohle to jsem chtěl. Co to bylo, kurva, v momentu jsem neviděl? Znova, co se stalo? Dobrý, takže chápu, ale počkat. A moment. Tohle to dáme do prdele, ne? Co tady nějakým způsobem... to propojit těma lanama. Tak. Ty vole, co tam praská do pí... Musím tady vystužit, vole. Píče, tyhle, to není možný. To není možný, vole, do prdele. No nic, možná, že tohle bude jediná... Tak, a já to zkusím, jako bych to zkoušel, kdybych se měl dostat jenom na konec, do prdele, kdybych se měl dostat jenom prostě na konec, na druhou stranu. Jo, takže bych tady udělal samozřejmě trouhelníčky, protože s trouhelníčkama je vždycky, nikdy se nemůžete splíst. Tak, teďkonc teda možná takhle bych to zkusil. Počkat, tady bych dal už jenom dřevo. Bychom to měli. Tak, tady bych dal nějaký lano. Sice už jsem přes budget, ale... Počkat, takže tohle to smazat. Tak, jsem do budgetu teda, jo. Je to tady ty vole jako hodně náročný. Tak. Co to udělat? Já bych to posunul trošku tak, jak se to bude tvářit. Takhle. Musíme si trošku nahnat nějaký peníze, to by šlo. Tak, a teďkonc... Teďkonc nějaký tam skokánek šoupnout. Ale málo. A hlavně ono to stejně praskne, že jo? Říkám, ty vole. Ale co tam praská do píči, jo? Já jsem asi úplně idiot. Počkat, tak. Teď. Co tam prasklo? Jo, tohle prasklo. Aha, tak tohle dáme do prdele a dáme tam železonek místo toho. Jednoduchý. Máme vyřešený problém, ty vole. Všechno je v cajku. Hej, do píči. Tady praská ale i spodek. Takže, tohle do prdele. Dáme tam železo a zkusíme to ještě takhle vystužit a pojistit. A teď tam praská zase další, tyhle, takže budeme muset vystužit další. Co takhle? Jo, to by šlo. Píči. Ale už jsem, moment, počkat, proč já tam mám 200% do prdele? Aha.
No praskne tohle, vole. Tak to je jasný, proč to praská. Teda není to jasný, ale... Moment, moment. Takže tohleto šoupnu takhle. A teď už to bude. Teď už to bude fungovat. Ne. Co zase prasklo? Prdele. No tak. Tady to prasklo, jasný, do prdele. Tak, tady to dáme. Jasný, teď už to nepraskne. Ale do prdele, já jsem chtěl pauzu. Jo, péčkem, aha. Jasný. Dobrý, za prvý. Tohle je na piču. Ale kur... Ne! Tak, já potřebuju... To prdele! Já nechci... Tak... Dáme trošku malýho železa. Jo, to je škoda. Tak, tohle do prdele, tohle vystužíme. A jdem, všechno bude vystužený železem. Ale ty to zase se pomrdalo, tady ty pičo. To se zase pomrdalo, tady ty vole, všechno se pomrdá, vole, všechno se rozmrdá, vole. A já to mám zvládnout na 18 000, to je do prdele, vole. Já si s tím jdu pohrát a nejspíš tohle bude jenom o tom, abych si nahonil ego na začátku epizody a pak sešel, nebo spíš odešel, nebo se rozloučil jako schlíplej čurák. Přesně tak. Tak, dáme 1200 dolů a je to doma. Jop, přesně tak. Takže... Ty vole, jak to? Tady to když dám ještě trošku níž, tak mi to... Tohle dobrý. Tak, ale teď už to asi nepůjde dát. Teď už, když to dám dolů, tak je to v pytli. Ne, není. Dobrý. Tak, tady máme nějaký... Tady to, ty vole. Co tohle? Co tohle dá dolů? Tak. Zmýlil jsem se, OK, to se může stát každému. Tak. Co tohle? OK, další mílka, super. Další mílka, co tohle? Kruci! Ale moment. Moment, tohle když dám teda pryč. Tak to nebude moc prasknout. A spadne celý most. Chápu. Ty vole, jak dám tu tisícovku do prdele, ty vole, dolů. Tady, počkat, tohleto? Co tohleto dá pryč? Kruci! Jdeš, počkat, tohleto. Jop, zkusíme to. Jdeš, ono to je párkaček, vole. A navíc ještě tak důležitých. Do prdele. No nic. Nějakých 40 kaček, ty vole. Ale má to tam nesmír. Počkat, já budu muset nějakým způsobem tohle dát do pryč. A místo toho dřevo. Tak. Super. 500. Dobrý, že to stejně budu přes budget. A ještě to spadne, vole, určitě. To říkám do píči, vole! No nic, moment. Takže. Tak, zkusíme to takhle. Ne, píči, ty vole, to není možný, vole. Co tam dát? Počkat, co dát tohle?
tohle pryč. To je úplně blbej nápad. Jo, přesně tak. Přesně tak, úplně blbej nápad. Já tam potřebuju. Tohle dáme pryč, ale. Píči, tak ne, tak ne. Chápu, chápu, neměl jsem to dělat. Tak, co tohle? Do pytle. Ty vole, 200, kurva. Prdele, práce, fix, kurva, drát. 200! Dvě postraní stavečky! Prdele. Tohle to nevím, jestli bude píči. Jdeme, kurva, nějakým způsobem získat někde 200. Tak, ale ty vole, kde je kurva získat? Do pytle. Tak, počkat. Takže zkusíme to takhle. Takhle, aha. Tak jo, super. Že by... Píči, tak to ani hovno. Ty vole, se z toho poseru. Já se z toho fakt poseru, ty vole. 200, ty vole. 200 posraných dolarů, vole! Píči. Čekat se to... snížit, ty vole. To už je taky moc, ty vole. Hej, to už je moc, vole, kurva. Co tohle? Nápu. Hej, vole, to tam fakt asi nedám, ty píčo. Já to prostě ten ne... Je velký možný, vole, do píči. Dobrý, jo, super, ty vole. Hej, vole, teď jsem to úplně posral. Teď jsem to úplně posral. Hej, to ne, to si děláte prdel, že to budu muset. Jo, jasný, vole, super. Jsem fakt nadšenej. Ty veď jsem tam nic nezměnil, do píči. Hej, co jsem tam posral? Co jsem tam posral, vole? Tohle to bylo, ne? Tyhle, to není možný. To není možný, vole. Já se z toho fakt poseru, vole. To není možný, vole. Hovno, já jsem tady měl ještě... ještě ten, vole. Jo, protože teď to mám nějakým způsobem nižší, vole, do píči. Jo, tak. Ale teď zase musím hledat 400 někde do pí... Hej, to si děláte, prdel. Kurva. OK. Jo, takhle. 345 kaček. Tak, tohle jsem tam ale neměl, ty vole, to jsem dokázal. Aha, tak to asi, ty vole. Asi tímhle nepůjdem. Aha. Tyve, 72 dolárků. 72 dolarů, vole. Odpustíte mi to, když to ukončím tady a přestanu, nebo a ne, nechyst, a neodehraju si Dark Souls. Jo! Pardon. Jdeme dál. Oh, fuck. Looper. Aha. Jo. Do píči. No, tak jako vypadalo to docela rychlý, jako docela rychlý autíčko. Ale já, tyhle, 75 tisíc, tak to by mohlo být v pohodě, to by mohlo být v pohodě, i když nechci zatím nic tady, jako, říkat dopředu, ale já si myslím, že pro dnešek to stačí, protože já to budu se fakt si z toho odpočinout, nebo od tohohle odpočinout, protože už fakt hodně dlouho to hraju a
Myslím si, že je potřeba taky pohnout trošku s dalšíma epizodama, teda s dalšíma sériema. Takže díky, že jste se podívali, doufám, že jste se epizodu užili, pokud jo, uděláme radost, pojďte odběr nebo komentář. Díky za to, vážím si toho, mám radost a jsem za to moc rád. Takže díky, mějte se a u další epizody, servus.